Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Na námět známého českého filmu Mravnost nade vše zpracovali svou další hru janovičtí divadelníci. Premiéru naplánovali na období adventu. Ať žije mravnost je název 27. inscenace, kterou si připravili ochotníci působící pod hlavičkou T.J. Sokol Janovice nad Úhlavou. Jsme to volili vlastně s ohledem na sté výročí vzniku Československé republiky, takže jsme se ponořili. Já jsem psala v programu, že asi naposled, do třetice všeho dobrého a zlého, do období prvorepublikového, a chtěli jsme trochu přiblížit, že i tam bylo veselo a že se tam děly různé věci, které patří k životu ještě dneska. A zrovna z celého dějepisu tě nejvíc zaujala fotka nahá pastýřka. Z toho vyvodí následky. Já jsem vyznavač těch 30. let ve filmu zvlášť. Móda té doby a chování lidí bylo určitě odlišné od toho současného stavu. A musím říct, že jsem tedy byl velice poctěn tím, že jsem mohl převzít pomyslnou štafetu Hugo Haase, který vlastně byl jedním ze spolukrálů tehdejšího filmového umění, a moc se mi to líbilo. A na adresu paní režisérky musím říct, a autorky tedy, musím říct tolik, že mám dojem, že 2 měsíce nebo 3 měsíce před tím, než jsme začali hrát, bydlela u nás za oknem a zaznamenávala všechny situace, které se u nás odehrávají, takže jsem si připadal vyloženě jako doma. Kačenka. Tak už to mám, s tímhletím vás jednak nikdo nepozná. A hlavně budete vypadat jako správná vychovatelka. Spíš jako stará pana. No to jste řekla poměrně přesně, tak šup, šup, šup. No nebyla to vůbec prča, teda vlastně ona to byla prča. Já jsem se nechal celou dobu unášet na vlnkách té radosti všech kolegů tady. Byla to strašná sranda od začátku až do konce, co jsme se tady naučili, vyzkoušeli. Pro mě to byl prvotní zážitek smát se od začátku do konce. Opravdu nádherná role, moc děkuju za ní, užil jsem si to. Děkuju. Představení bylo doplněno známými melodiemi z divadla Semafor. Ráno ráda chodím, okno je, já pokojně si přijít, a víčka mít zavřená. Únavou, málo je míst, ne všechny lásky naraz uplavou. Tatínek k nám chce něco říct. Milostivá paní, vy jste dokonalá. Já říkám, že mám nemanželské dítě. Tak dělej něco. Nebo alespoň nadávej a křič. A proč bych se rozčilovala? Že já už přece všechno dávno vím. Co napsáno, to zahráno, no tak čau, no tak čau. Honky tom, honky tom. Pokud se vám tato malá ochutnávka líbila, můžete se těšit na záznam celého vystoupení. To jsme natáčeli a objeví se v našem vysílání. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.